se děje? Jsou nějaký mrtvoly, které teďka zastavili autobus? Jak by se cítila v pohledu toho autobusáka třeba? Je přijela. Uj. Přijela bys je? Jo. Já bych možná udělal to stejně. Elmira Chapter 2. Jo, my jsme teda teďka vypadli z té nemocnice, do které jsme vešli. Husty. My si můžeme vzít lucernu! Tak se teďka uvidíme o hodně líp. Au. Aha. No nic, tak jdeme teda dál. Open gates. Protože musíme najít něco, co bychom mohli použít na rozbití toho zámku. Máš tady něco takového? Ne. Tady nic není. Když se podíváš nahoru, tak uvidíš velkou ruku. Aha. OK. No, čau kámo. What the fuck, man? Nějaká Rozu School. No, tady něco bylo? Rok. Jo, tím kamenem to můžeme rozbít, ne? Ten zámek. Asi jo. Ahaha, jasně že jo. Ne. My jsme reálně použili na rozbití toho zámku tu lebku místo toho šutru. Chápeš? Tak se to třeba nepřelezli. Já bych šel asi doprava. Tak doleva. Chapter 2. Díl 2. Čas tady vypadá, že funguje úplně jinak. Cčkem se skrčíš. To se... Stromová ženo. To se bez stromě je, vole. To fakt. Wow. Studna? Ve které nic není? Mi co je? Uj. Co mi se vzala? Mám nějaký, nevím co. VIP lanterna. Infinity light. My tu lebku musíme asi někam dát. Možná. I will have to come back here later. Aha. Tady je něco. Nějaký tablet. Musíme najít nějakou cestu. Mi to lítá. Hej, tohle je hodně nepříjemný. Absolutně nevím, kde to jsem. Ještě nemůžu běhat. Je tady, asi tady tohle máme pronásledovat, pryč z kempu. Nemůžeš běhat? Mm-mm. Aha. Jo, a my máme pokládat teda ty lebky tady na ty sloupy. To tak dobře chápu asi, jo. Ale pokud uvidíš nějakého člověka, který vypadá jako kostlivec a má v ruce lebku, tak se schovej do stromu. Tady mám takový hint. Jojojojojoj. Počkej, vezmu tu lebku. Máme teda první lebku. A musím tady jít zpátky k těm sloupům. Kde jsi teďka ty? Těch sloupů. What the fuck? Po mě tady něco běží, nějaký hovno. Nějaký hovno po tobě běží. Nějaká šiška, ty vole. Šiško. Tam něco chodí vzadu. To je ten kostlivec. To je ta šiška. Jo, takhle. Musíš jakoby zezadu toho sloupu. Tady nějaká díra. Já to nemůžu. Dává mi zrovna pavouk. Zdravíčko. Tak tohle číst nebudu. Soráč. Mám další lebku. Co tam bylo? Něco s tím, 896 trept, strašně dlouhá stránka na čtení, ale je tady takový domeček, takže když tak tam nechám otevřený dveře, ať víš, už jsem tady byl. O, tady je sklepení nějaký.
Já mám mapu. Kde jsem teďka? Ta asi neukazuje, co? Kde jsem? Hej, tak to je hodně velká výhoda. Víš, chceš sejít někde? Počkej, víš, co já udělám? Já zajdu k těm... To velká šiška, to byla. Já zajdu k těm sloupům. Tady je díra. Ale je tady ta šiška velká. Šiška? On vypadá jak šiška, no. To jsem zatím vůbec neviděl. Má texturu šišky. Tady je nějaká úplně dlouhá jeskyně. Super. Teďka teda, když se na to kouknu. Ježíš! Vole, po mě se rozběhne tady nějaká chobotnice, ty vole. Já nemůžu běhat, proč nemůžu běhat? Reálně. Jediný, co jsem viděl, ty čupíš celou dobu. Aha. Jediný, co jsem viděl, tak ta chobotnice, vole, na mě vyběhla. A já se čekám. Čili když půjdem tady tudy, tak je tady taková rozdvojka. Jo. Takže už asi vím, kde jsem. Kde jsme. Takže tím pádem, když půjdeme semka, tak bychom se měli dostat zpátky do kempu. Yes. OK, takže už vím, kde jsme, už jsme zorientovaní. Takže teďka jednoduše zajdeme takto. Tady napravo by měl být ten kostlivec, jo, takže pozor. Pojď za mnou. Jo, tak za mnou nechoď. Při nejlepším se asi schovit teďka do nějakého stromu. Já jsem myslel, že trošku dál. Ne, že tady na mě vybavne zase. Ale pohoda, jsem u našeho kempu. Teďka teda jdeme takhle. Tady máme jít doprava. To by nás mělo hodit k další lepce. Přímo do nějakého tábora. Jo, tady je ta odbočka jedna. Teďka tady bude ta druhá. Ještě nám chybí tři lepky, takže... Jo, a semka. Sleduj. Jsme v dalším táboře. Tady by někde... Jo, tady je lepka. Vezmeš ji? Nechci rušit, ale je tady další kosťák. Budu dostanu. To tě neochrání. Ochrání, ve stanu mě nevidí. To čumí, vole. Je tady nějaký tracker? Jaha, to je jakože za Robuxy na to. I have created this device track. Jo, chápu. Takže... Je tady. Vzala si tu lepku? Mhm. Máš ji v inventáři, jo? Jo. Ujojojoj! Ten sráč je za mnou! Běž prosím tě k těm sloupům co nejdřív a hoď to jakoby se zadu z toho sloupu. Tu lepku. Okej. Avengers. Kde jsi? Tady. Za tebou. Kde jsem? Kde jsi? Za tebou. Kde? Za tebou. Pojď a dej to takhle ze zadu toho sloupu. To jde. Nice. Tak a teďka se vydáme tam tím směrem. Pojď. Bojíš se trochu? Ne. Já jsem úplně připosraný normálně. Já taky! Tvoje normálně mám hovno v prdeli. A dost. Humi, já si myslím, že tohle je nejstrašidelnější mapa na celým jakože Robloxu. Ty jo, Fizi, fakt! Tak to musíme rychle utéct do nějakého bezpečí. No tak pojď Fizi. Tady mám takový kemp, rychle, schováme se tam, dostanu. Tak jo, Humi. Fizi, utíkej. Než ti dostane pan Kostiáče. Ty se hustý, že jsem úplně myslela na Fiziho, ty jsi zrovna řekl. Musíme se skrýt do postele. Fuck you. Fuck you. Bacha na něj. Fuuuuj. Jsem za stromem. Ha. Za stromem mě nikdo nevidí. Kde seš? Vávám se.
Čo? Tak ne. Ne, neříkej, musíme do začátku. Běž do té černé, červené díry. Černo-červené. Mám jenom nějakou dinosauří. Jo. Pokud máš jednu dinosauří, tak asi tam má být jenom jedna. Já jsem se docela ztratil. Jo, jsem v té díře. Hello? Tak jo, a ještě máme poslední a ta by měla být tady někde v tom kempu hnedka u nás. Protože jinak všechny už máme teda hotový. Let's go. Přímo tady. Tady taky nějaká dinosaur. Jo, to je ona, to je ta poslední, kterou potřebujeme. Máš ji, jo? Mhm. Tak jo, a teďka teda zpátky k těm pilarům a teoreticky to máme hotový tady. Tak pojď nasaď to tam. Už se to točí, už se to točí! Už se to kamen točí! Kamen mudeců. Ano. Spadaná strom. A to je vše. My jsme to dali, že jo? Nedali, nedali. Co to je? Za duchy. Já jsem ti jenom chtěla říct, že po tobě lítají všichni ti duši, ale tak. Duši. Duši. Já jim uteču, v pohodě. Já jsem rychlý jak flash. Ty jsi odlákal nebo? No, jo. Ne. Zabili you tě? Did this, it's your fault. It's my fault. Třeba když si vezmu světlo, tak odlákám. Nebo nějak, že? Ne, neodlákáš. Ty no. Svině! Já jsem rozeběhl, ne? Mu spíš rozletěl. A jo, mě to furt říká, že silent step musíme udělat. Fakt? Aha, tak ne. Tak já nevím. Jo, nesmíš chodit, když se proti tobě rozběhnou, vidíš to? Jo, ale já už to chápu. Tam jak jsou ty kaluže a různě ty desky, tak oni dělají zvuk. Takže ty musíš obejít, chápeš? Kde teďka seš? Pod tebou. Aha. Tady pozor, jo? Tady je to hodně jakože na hraně. Tady asi pojď doleva spíš. A tady je hodně velká kaluž. Co s tím uděláme? Jo. A je to. Prhu. Ne, tak ho vysyp. Vysyp ho, jo. A hlavně nějaký nutesy. Já si zatím přehodím tu svícnu. Ne, nemůžem se ani napít. Možná bude potřeba s tím něco udělat. Další. Ducháčci. Nešlapej do té vody. Co nebyla, nebo ty? Hej, co to je? Ty ona voda ani nebyla, reálně. Hej, ten stráč! Jeden vole z 20 jsem musel, vole. Musel otevřít oči, ty vole. Musel otevřít oči. Jaká borka. Anna, are you okay? I need your nose back at the hospital. Water! Water! Stavím! Žer! Vypadá jak z nějakého hororu. Jo, super, musíme naplnit tu vodu. Třeba rope. I need a rope to clean down. Kde máme najít lano? 5 years later. Mám tu lano, bože. Kde bylo? Tady. Z druhé strany takového sloupu kamennýho. Hej, ono to bylo reálně hnedka u té týpky. A dost. Ty kokos, taková animace? Tak z Far Cry 8. Far Cry 8. Bitch, feel it, feel it. Už tam řve, že... Typka už úplně umírá, že těžší z ní, ale... No zmizela? Já nemám hlavu. To ne, ty hajzle. Anna si převrátila vlasy. Takže my jdem. Převrátila vlasy. Ano. My jdem reálně napustit vodu a nás teďka chce zabít? Ať vyschne ta svině. Vyschni jak solární
hovno. Nezapomeň si převrátit vlasy, vole. Ano! Ano, my jsme sestry! Tak jestli převracuješ vlasy. Jo. Jdu do díry! Jdu do díry! Ano, už po mě neblíží, neběží, ale to je jedno. Po mě bez tak jde. Jsem nějaké slepou uličce. Hej, Raně, jak mě mohla zabít, když u mě nebyla? Haha! Já utek. Dostali jsme se odsud společně. Společně jsme utekli. Chceš vodu? A ty? Nebo lanu? Na převrácení vlasů. To použiju jako gumičku. Ještě my se máme dostat asi nahoru, ne? Ne, nemáme. Ale jako máme asi, ale to asi ta hra udělá za nás. Elmira 2, část 4. Jo, takže jsme se dostali z pekla do školy. Jak nečekané. Taky si myslím, že škola je peklo. Sebe. Čau ty svině, co chceš? Dívej, je v první lavici. Co tam houpeš těma nohama? Nečum. Asi moc houpala nohama. Myslím, tak si převrátila vlasy a utekla. Get well soon, Elmira. Please donate to help our classmates. Nebezpečně, teď chce zabít. Dobrý den. Já jdu po ťápotech. Je to loknutý. Tady by měl někde být klíč nebo něco. Ana, super. Jsem šla schody nahoru. Aha, teď nic. Cože? Tady je nějaký výpar. Tady nějaký výpar byl. Tam nic není nahoře. Tak tady něco bude, ne? Tady jo, mám klíč. Jej, čau, svině! Něco se stalo? Jo! Aha! Ze mě se stalo Elmir. Elmir. Elmire! Převrát si vlastně. Počkej, ty máš úplně stejnou tu animaci jako já, nebo ne? Jo. Ty kokos, Spider-Man! Doktor Octavio. Takže my jsme dokončili teďka tu druhou část. Tak jo? Hej, ale jako to byl dobrý horor. Tak jestli budeme převracet vlasy. Budeme si převracet vlasy, ano. Děkuji, že jste se dívali, dejte like, odběr, potřebuje komentář a nezapomeňte si co? A nezapomeňte si převracet vlasy jako Elmira. Tak čus.